Čaute, takže dneska si ideme kopnúť Anioli. Nový krém Energy Collagen Lift Reklama, Náš ako kolagénový komplex vždycky. v unikátnej pružnej textúre. Je věhlasné plicní sanatorium. Je to tajemné místo. V jiných pocitech nějaké přítomnosti. Zdravím všechny u nového videa. Dneska jsem tady s Portym. No, tak už natáčame prvé hororové video. Dneska se nacházíme na opuštěném místě, což my většinou neděláme. Proto mám z toho celkem takový respekt a větší strach. Takže to asi bude takový hodně na punk dneska a budeme tak jako chodit tady po té budově. Není tak známá tady paranormální aktivita, ale nějaká by měla být. Takže fakt to budeme dneska objevovat. Nevím, co tady se dneska stane, nestane, ale tím, že je to opuštěné místo, tak asi budu dost na hraně, protože se budu bát. Napíšte do komentov, či sa vám táto youtuberka páči. Tady budou nějaký lidi. Každopádně, vy tady s náma poprvé na tomhle kanále, my se taky moc ještě neznáme, tak je to Portyho kamarád. Přesně tak, my jsme tady jako bodyguard. Chtěla jsem se tě zeptat takhle na začátek, nakolik tak jako věříš na paranormálno, jako od 1 do 10, 10 je nejvíc. Hele, tak asi 6. Takže máš nějaké zkušenosti třeba? Byli jsme spolu na Gimplu s kamarádkou a prostě šli jsme se projít a začala tam hrát bubny, ale nikdo kolem nás nebyl. A bylo to tam nepříjemně, takže to bylo mega divný. OK, dobře. Už Budova to byla začíná. otevřena v roce 1901 jako obecná nemocnice. Ve 20. letech minulého století byla změněna na plicní sanatorium, které se specializovalo zejména na léčbu tuberkulózy. Po druhé světové válce nastal další rozkvět zařízení, které fungovalo jako renomované sanatorium až do roku 1968, kdy byl areál po okupaci Československa zabrán sovětskou armádou. Více než 20 let sloužil k potřebám okupačních vojsk. Po odchodu sovětské armády zde nejprve zůstala jen dětská klinika, ale později byla uzavřena. Od té doby areál chátrá. Zdravím všechny duše, které jsou tady na tomto místě v téhle budově. Je to tady bývalý sanatorium. My doufáme, že se dneska budeme moct spojit s někým, kdo třeba byl z bývalých pacientů tady, nebo kdokoliv, jakákoliv duše tady. Jestli slyšíte můj hlas, prosím, následujte ho. Jsme právě teď v kinosále, úplně nahoře, tak jestli můžete za náma. Naším cílem, a proč jsme sem přišli, tak je to jen z toho důvodu, že s váma chceme dneska komunikovat, chceme zjistit, jaký duše se zde nachází, jestli se tady vůbec někdo nachází, kdo jste a proč pořád tady jste na tomhle místě. Máme různý přístroje, které budeme používat pro komunikaci s vámi. Já je budu vysvětlovat v průběhu, ale prostě k ním přijdete, dotknete se jich a takhle nám můžete odpovídat na naše dotazy. Je to jenom na vás, jestli se s náma budete chtít bavit dneska nebo ne. Každopádně, abych se představila, mé jméno je Aneta. Moje jméno je Vanessa. Mé jméno je Filip. Mé jméno je Pin. Takže budeme pak rádi, když se představíte vy nám. První, co zapnu, je to naše jako taková aplikace, jinak mám letový režim, aby to nic nemohlo ovlivnit. Slovník prostě pro duše. Můžou to ovlivňovat a vybírat sám slovo. Akorát je to v angličtině. My věříme, že duše nemají jazykovou bariéru a je mu úplně jedno, v jakém jazyce to je. Můžete se rovnou klidně do toho představit. Tá tam rozpráva hodiny. Já mám nějaký přístroje, takže první, ono tady, vlastně ten kinosále, by měla být slyšet hudba, prej. Takže my máme tady music box. To bude slyšet hudba, no. A je tohleto nějaký humor s tou hudbou. Tak jestli tohle bude hrát, tak si myslím, že mu to změní úplně perspektivu. Tady ty paranormální věci. Je to vlastně přístroj, před který přejdete a on začne hrát hudbu, nic složitýho na tom není. Jak se to tak dali, já přemýšlím. Slyšíš třeba na to pódium, že oni by, kdyby byla A hlavne, napíšte do komentárov, že nak sa prestanú rozprávať, lebo to sa tu hodiny. Prostě takhle před to přejdete, tímhle způsobem a ono to začne hrát. Jestli můžete. Já přemýšlím, že i report udělá, ne? Jo, asi vem.
Ale hodně bys to nepropadl nebo něco. Nevím, proč bych tam nelezla. Takže a zatím nic neřekli, to je taky zajímavý, že třeba tady nebude žádná, když se taky může stát. Nejsou nezvyklí na lidi podle mě takhle To je follow us right, následujte nás doprava. Já nevím, doprava teda ještě říkají. Ale právě Tady já přemýšlím, jak bych to udělala, aby jako jsme věděli, nikam nechoďte. Prostě nikam nechoďte, to je jako jeden říká, pro následujte nás tam. Třeba nepochopil na začátku nebo to, ale tak dobře, tak zůstaneme tady, aby to Zůstaneme nějakou dobu tady a pak když tak půjdeme dál. Každopádně budeme rádi, když budete používat naše přístroje, protože tak nám kážete, že tady s náma jste. My vás nevidíme, neslyšíme, takže z toho důvodu máme tyhle přístroje, abyste je používali. Takže o to prosíme. Každopádně, jak jsem přišla od minule, nebo myslím si, jak byla zaplátá teplota. Napíšte do komentárov, či máte radi školu. Ja nie. To prosíme, každopádně, jak jsem přišla od minule, nebo myslím si, jak byla zaplátá teplota. To je zapíná, takže já to vypnu. A budete jenom na dotyk teda. Jo, my nechceme tu teplotu, aby jsme viděli, jak se mění. Já nevím. Já bych to asi šila. No, ale to se změní podle mě o hodně ta teplota. Třeba z 20 na 10 nebo 5. Ne, tak já dobře, tak já to na chvilku zapnu teda i teplotu. Takže to přístroj, který teď bude teda zachytávat jak změnu teploty, tak když na to někdo šáhne, když se dotkne někdo té anteny nebo se přiblíží kolem, tak to začne blikat a vydávat zvuky. Ta teplota by měla být jako velká změna. Ne, že třeba Napíšte do komentárov, či ste videli už dakedy také divné stvorenia alebo paranormálne veci. Když tomu přijdete a tady přesně takhle, tak to začne... máte takový ty... Jo, ale to nefunguje na žádný elektromagnet. To je vyloženě, jakoby, když na to někdo šáhne, nebo se k tomu přiblíží. Yes. Víš, jakmile to bliká i jinýma barvama, tak zase od toho blíž třeba nebo dál. Můžete se zkusit úplně dotknout té antény? Úplně, ne? Já jsem to neviděl teda. To není, Nejsi ty to není, aby to znáš. Dobře, tak to by vám šlo, můžete se teď toho zkusit dotknout. Ještě jednou. Většinou to bývá, takže mi se toho dotknu a pak to nechají se na nějakou dobu. Jaký čekání? Přišel spíš jak 2 hodiny, ale můžete nám říct třeba sdělit své jméno, jestli ho tam najdete. Challenge. Pro ně náročné, pro každou duši je jako něco jiného. Oni vydají hodně energie, že když na to šáhnou nebo předtím projdou. Tak jestli třeba pro vás nebo pro některé duše je lepší, když je nějaký zvuk, tak jestli chcete, tak my budeme sticha nějakou dobu a můžete zkusit pro nás nějaký zvuk, třeba ťuknout do něčeho. Cokoliv. Tak chceme zůstat tady, nechceme jít třeba tady vykraj. Nebo někam bokem, a nechat tady třeba ten They left me, nechali tady. No jako je to opuštěný, no, tak jako, ale co je, tak jako byly tady nějaký pacienti prostě. Jako prostě bylo plicní sanatorium, pak nějaká obecná jakoby nemocnice v jednu chvíli. Děti tady byly taky dost, nějaká dětská, něco. A co tady je teda za ty hlavní místnosti, kde budeme? Ale ono to není vložené takové jako popsané, jenom vím, že tady říkali ten kinosál a ostatní jsou prostě různý jako pokoje a takhle. A když máte někde byl jste pacientem třeba tady, to asi bych se zeptala. Pokud ano, můžete třeba šáhnout na nějaký ten přístroj, třeba na ten REM-pod, na tu anténu, zase se jí dotknout, to červené světlo, nebo projít před tou hrací skřínkou, cokoliv, abyste nám dali vědět, jako by to nějak to potvrdili. A nebo můžete říct pacient, nebo nějaký slovo, který by nám napovědělo, nebo cokoliv jiného. Prostě, když vás shouting out, to znamená, že křičí. Ano. Já nevím, jako, jestli by zrovna to byla nemocnice, kde by křičeli pacienti. Ta budova je obrovsky velká, že jo? Takže jestli třeba jako i tímek je velká, třeba... Ale víš, co je i třeba reziduální energie, to znamená, že se opakují nějaký vzpomínky, co dřív tady byly třeba. Takže... Interference, nějaký narušení. Že my jim to vidíme, proto křičí. Jako poprvé to řekla, že jdeme doprava, tak jako můžeme jít třeba dál. No, mě instinktivně... Kedy už nám bude dačo zaujímavé. Asi jo. Mám si jít aspoň třeba rempo, nechám tu hrací skříň.
jsem byla třeba u těch panenek překvapená, že to svítilo. Málo kdy se to rozsvítí, ale jako jestli chceš. MF poznamenává elektromagnetické pole, což jako když se říká, že ze sebe vydávají elektromagnetické pole, takže tím pádem, když se k tomu přiblíží, tak by to mohlo zablikat. Kdybyste se k tomu přiblížili, to se drží v ruce, ono to potom zabliká, dá nám to vědět, že jste taky blízko, když do toho vložíte svoji energii. Family. Podle mě to může být jako fakt nějaký vzpomínkový klidně. Klidně, jo. Zrovna jako, že rodina, když tady byla třeba nějaký byli pacienti, prostě třeba jim chyběla rodina nebo tak, nebo se tady víš něco takového. To je otázka, ne? Protože... To jako nebo se ptají nás, jestli jsme rodina. Jo, že by tady byli nějaký zaměstnanci třeba. Meluzína tady má být taky. Jo, něco takového má. Meluzína. To je jako legenda. Jo, že jako s námi mají soucit? Nebo No něco soucit takového? nebo něco. Jo. To jsou slova, které by jako na nemocnici celkem seděly. Prostě tady fakt jde lidi do neznáma hodně, já nepočítám si třeba, že by byla taková velká energie. Kort jako když ty duše na to nejsou najde přístroje, tak jim to chvíli trvá, než... Chceš vzít ten... Asi jo. Vezmeme a půjdeme. Jsem rád, ale ten nechal ten music moc stojí. Takže to bude to, že ho uslyšíme dál. Philips Sonicare. Reklama ako vždycky. Obyčejný kef. Zvuky a šepoty. V několika článcích a videích se zmiňují občasné nevysvětlitelné zvuky, jako jsou zavrzání dveří, kroky v prázdných chodbách, občas i vzdálené hlasy nebo náznaky hudby v kinosále. Dále rány od neznámého původu nebo změny teploty v jednotlivých místnostech. Siluety, stíny a pocit pozorování. Někteří návštěvníci tvrdí, že vidí pohyby v oknech a mají pocit, že je někdo sleduje. Místní legendy. Na internetu se objevují články typu Prohání se tu meluzína. Meluzína je v české tradici ženské zjevení. Dále pověsti o umírajících pacientech či tragických událostích v sanatoriu. V terénu a v některých opuštěných prostorách, například původní kinosál, je atmosféra velmi tíživá a mnozí hovoří o svíravých pocitech. Dále se zde vypráví o pocitech nějaké přítomnosti. Také podle nás se tam objevují i na fotkách orby. Nevíme ale v tomhle případě, jestli jsou to doopravdy orby, anebo jenom prach. To doufám, že v dnešním vyšetřování zjistíme. Jo, sem bychom mohli. Tady to vypadá zajímavě. Tak budeme tady bych byla. Tady? Jo. Ne, ale jo. A ty máš odpověď, že? Jablika. Slyšte mé kroky. A teplota se mění. Mění se teplota. A jo, tak cítím má. Já taky. Kolik se ale mění, jestli to no. Já to resetuju. Když to vyloženě, když je tam zvuk, tak šahají vyloženě na tu anténu. A můžu to zkusit vypnout a zapnout zase. Stejně. Co to řeklo? Počkej, já jsem se ani nepodívala. Poslouchejte moje kroky. Teď, jo, teď by si... Dobrý. Počkej, tak poslouchej ty kroky. To subíroval na nějaký krok. To jsem... Můžete zkusit teď? A to je podle mě se mění teplota přes stojí Možná jo, no. okna. Můžete prosím teď pro nás tady teda chodit, aby jsme slyšeli vaše kroky? My budeme teď sticha. Tak jako to byla zřejmě teplota, protože tady možná trošku posunula dál, protože to je na... Jo, tak to můžeme dát takhle sem víc. Teď ale zase šahají na tu anténu. Sahaj, no, někdo to... Můžete teď od toho odstoupit, třeba jít ty za mnou. Můžete sem jít za mnou, jestli mě vidíte. Jo, dobrý, děkuju. Můžete nám třeba říct, co bylo tady, nebo prostě chtěli, aby jsme šli tímhle směrem, jestli jsme to teda dobře pochopili. Co třeba tady bylo vyloženě za oddělení, nebo jestli tady byly pokoje nějaký, kdo si to z vás pamatuje. Jsou tu nějaký duše dětí? No, Jak to je upuštěný zhruba? jaký to bylo? Vím, že tam bylo něco 1988. Jakože od té doby je to upuštěný. No, možný to je. Už nějakou dobu to je. Jestli jsou tu nějaké děti, můžete se toho dotknout, prosím. Toho světýlka.
vlastně to vyšlo někam, kde cítíme. Toto bude ještě dole. Jako víš, když to třeba tam aspoň jako odpovíde líp, než třeba tady přijde. Zase úplně stejný, they're shouting out. To taky nestává moc krát, že by opakovali jednu větu, to většinou na to už se dlouho nestalo. Není to třeba nějak spojený jako s tím pojem, něco takového? Tak já bych šel pro ten music box. A šel bych klidně někam. Někam jinam a kde to ucítíme prostě, jak tam zůstane. To a tam jako by najít nějaký ten slot, no. Může. Že zatím hledat, no, než to právě bylo takhle to. Sanatorium. Možná k tomu dlouhý chodbě úplně na začátku. Říkám, že musím ještě doprava, ale vlastně jakoby tady jak říkám doprava. Jsme šli rozpravit na lidi. Tady je doprava Začátek taková ten hlavní chodba. Co? Tě voláka všetko. Asi ještě dolů, přijde ještě dolů, no. Myslím, že ještě dolů, no. Hlavní, jako když přijdeš. Figaro a hraj každý týždeň o dovolenku od Invia Čo, za 1600 Figaro? eur a denne o poukazy na Ticket Portál. Nahraj doklad na Figaro.sk a si v hre. Súťaž prebieha len do 29. marca. Zapoj sa ešte dnes. No, jakoby na tu hlavní chodbu, to já nevím, jestli to bylo zažívat, jo? Jsme šli to dozadu, Jo. Tyhle, takovou tu chodbu jako myslím. Jo, tak to asi ještě. Ty ještě či vůbec najdu, čo? Jsem hlavně něco patroníš. Myslíš? Když to vypadalo, že jsem jako hodně nízko. Takže nahoru, jo? Tady to taky není asi, ne? To jsou fakt zmatená. Jo, tady vypadá, že jsem nějaký plán. No, tak asi Jo. já jakoby přijde mi jako když jsem přišel lidi, tak asi Tak sem třeba jít? Tak jo, tady. třeba Normálně jako keby Pennywise jde. To je taký zvuk. Dobře, takže jsme se přesunuli snad někam, kde shadow. A stínový postavy vypadají tady lidi údajně vidí. To je jako jedno z těch, co jako lidi to slyší zvuky, stíny vidí, pak co říkají o té melozíně. No hlavně takovýhle jako typický brzání dveří. Stoupila se na ještě, nebo kroky. Jo, prostě Takový, no, klasický. Jestli vidí váš stín, ty se nám komunikační přístroj, který máme tady, by někdo sem k nám přišel a třeba přišel před tou hrací skřínkou. Přišli ale k tomu. To na to nemá vliv. Neříkej to lidem. Ono to vždycky jako funguje, už to máme několik let, ale pokaždý, když to někam dám, tak to nezačne. Já vím, že to nemá vliv. No, zkusíte si to. To není tím. Víš? Mám chyby, já jsem to ani vole nerozšiřovala a já jsem to nechala tak, jak to je. Ty jsi já rozšířil jako dostal. Jo, to není, že se dá rozšířit. To je... Ne, jako to je malý jako dítě, no. Úplně malý dítě. Jo, tak se říká, no. Jako novorozeně. Jo. Máš ještě takový místo, nebo bylo to něco z toho, no, jako prostě malý. Jo.
Což by dávalo smysl, jestliže to mělo to nějak dětský pro děti. Je tady s námi nějaký z těch pacientů? Tak čus.